Karáš Plaček obsadila mistrovství Evropy v Tallinnu 8. místo. Tak jaké bylo to evropské finále z vašeho pohledu? Tak, s trenérem jsme si řekli, že mám to rozběhnout rychle a podržet to s nima. Zkusil jsem to, no. Ve 200 to bylo dobrý. Ještě 250 metrů bylo. Pořád jsem se s nima držel. Ale potom prostě kluci ten závěr zvládli líp, no, měli víc sil. Jak říkám, zkusil jsem to s nima udržet, nevyšlo to, ale jsem spokojený. Kolik se vám potom včerejšku zbylo? Přece jenom jste šel 2 čtvrtky za jeden den, to není úplně nic jednoduchého. Tak jednoduché to určitě nebylo. Ale jak jsem říkal v předešlém rozhovoru, tak prostě je tohle můj vrchol a když do toho člověk dá srdíčko, tak to jde. Za chvíli nejspíš ještě čeká štafeta, nicméně když se ovademe za tou čtvrtkou, asi budete odjíždět je spokojen. Ještě nás čeká štafeta, ano. Uvidíme, pokusíme se s klukama o postup do finále a uvidíme, jak to dopadne. Budeme držet palce a děkujeme za rozhovor. Děkuji.